Zdravíme ze zimního stadionu ve Valašském Meziříčí. Tentokrát se na ledové ploše nebudou prohánět HC Bobři, ale studenti a učitelé obchodní akademie. Dnešní den je výjimečný, v tom, že je to 11. ročník putovního utkání mezi učiteli a studenty naší obchodní akademie. Sportovně zábavný program zahájilo taneční vystoupení ve stylu retro. My jsme si připravili vystoupení Poupata. Účinkujeme jako žáci 3B a bude nás tam zhruba 22. Protože už jsme s tím vystupovali na základní škole, tak jsme si řekli, že bychom to mohli v rámci tady této akce a v rámci toho, že má pan ředitel narozeniny, tak bychom mu to mohli ukázat. Přímo na ledové ploše se odehrál i další bod programu. Gratulace prvnímu muži školy, řediteli Aleši Kubíčkovi k jeho životnímu jubileu. Nechyběly dárky, prskavky, létající drony s 60 a korunovace krále školy. Co byste chtěli popřát vašemu panu řediteli? Tak hlavně hodně štěstí, hlavně zdraví a aby vypadal pořád tak mladě, jak vypadá. Určitě taky hlavně to zdraví a ať je pořád takový, jaký je. Všechno nejlepší a ať se panu řediteli daří. Jubileum je jedna věc, druhá věc je škola. Já si myslím, že má dost sil na to, aby ještě nejméně z 5 roků, aspoň tak, jak já jsem tam vydržel do 65, takže on by tam mohl taky asi aspoň tuto dobu vydržet. Vyvrcholením programu byl tradiční hokejový souboj studentů proti učitelům. Slavnostního buly se ujali současný i bývalý ředitel školy, místostarosta města Josef Vrátník a manažer klubu HC Bobři Petr Dvořák. Obě družstva měla své fanoušky. Já musím samozřejmě fandit kantorům, protože jsem jeden z nich. Aspoň se tak cítím prozatím. Tak určitě studentů, protože ti kopou za náš tým. A jak to bude vypadat u tebe? No taky určitě studentům. Určitě jsme připraveni velmi dobře. Proběhlo několik tréninků nedělních. No ale naším hlavním heslem je vyhrát, ale hlavně se nezranit. Máme tam 3 5, takže máme sice doplněné i naše absolventy, bývalé a nebo kamarády, takže určitě budeme mít 3 5. Strategie je jednoduchá, vyhrát a budu hrát asi v útoku. Trénovali jste společně? Ne, toto je naši první trénink i utkání. Studenti nedali kantorům nic zadarmo a tak první třetina skončila nerozhodně 1-1. V druhé třetině posílil tým učitelů kapitán Aleš Kubíček, ale ani výsledek na konci zápasu neurčil vítěze. Utkání se za stavu 4-4 rozhodovalo v samostatných nájezdech. V nich zvítězili studenti, takže na pohár bude vyřídit výsledek studenti versus učitele 5-4.